V areálu hory u České Třebové bojovali o co nejlepší umístění v letošním krosu po lyžařských tratích neboli memoriálu bratra Františka Jindry nejprve zástupci dětských kategorií. Tratě jsou standardně jako každý rok členěny od 100 metrů až po 9 kilometrů. Těch 9 kilometrů jsou tři okruhy 3 kilometrů a běhá se to po lyžařských tratích. V cíli závodu, který se letos běžel po 26. pomáhala i starostka Orla Župy Orlické. Závod tady má tradici a je to opravdu díky Orlům, který tady jsou dost činný, a jsem ráda, že tady ta jednota tak dobře pracuje. První na kilometrové trati byla mezi mladšími žákyněmi Lucie Nela Letenská. Zaběhla ji za 3 minuty a 56 sekund. Akrát ten kopec trošku jsem tam zrychlila, aby mě nedoběhly. Jinak trať dobrá. Mezi mladšími žáky byl na 2-kilometrové trati nejrychlejší Jiří Kalousek s časem 8 minut a 34 sekund. Je to v lese, je čistý vzduch a žádný slunce, takže dobře. Kategorii starších žáků opanoval Šimon Matějíček. 3 kilometry zaběhl za 12 minut a 22 sekund. Byla to těžká trať, hodně z kopečka do kopečka, stále to sila. Je to tady hezký. Běžci na kros dorazili z různých koutů republiky. Celkově letos je účast nižší, i když bych to počasí úplně nepřičítal. Myslím si, že pro podání dobrého výkonu je to optimální počasí. A tak letos máme nějakých 168 závodníků celkem. Na start hlavního závodu se postavila asi 60 běžců. Trať dlouhou 6 kilometrů nejrychleji s časem 29 minut a 18 sekund zaběhla Aneška Lankamerová. Původně jsem vůbec neplánovala účast na tomto závodě, ale Lukáš Soural, který pravděpodobně vyhraje muže nebo bude úplně někde ve špici, tak mi řekl, že je tady nádherná trať. Za minutu a 38 sekund za ní byla v cíli druhá Anna Kovářová, závodící za domácí tým. Třetí s časem 31 minut a 24 sekund do cíle doběhla Adéla Dvořáková. Mezi muži byl první domácí závodník Filip Záveský. 9 kilometrů zdolal za 36 minut a 54 sekund. Podařilo se mi letos zopakovat vítězství z loňska. Trochu jiný počasí, trochu jiná forma, trochu jiný bahno. Myslím si, že čas podobný, ale nevím, asi je vidět, že jsem tady vyrůstal. Druhý Lukáš Soural za Filipem zaostal 45 sekund. Třetí skončil orlickoustecký závodník Jiří Kiral s časem 38 minut a 19 sekund. Součástí závodu byl i lidový běh, který přilákal víc jak 20 běžců.